Tomáš měl velkou radost. Nejdřív se nechám pořádně umít, veselé si plánoval Tomáš, a potom navštívím zátoku pod útesy. Cestou do myčky potkal Tomáš dieselovou mašinku, kterou ještě neviděl. Naštelně supěla po kolejích. Ahoj, volá na ní Tomáš. Ty musí být Denis. Co pak je s tebou? Ty vagóny jsou protivné, nedaří se mě posunovat. Já mám dnes volno, ale pomůžu ti. Nabídl se Tomáš. Denis měl velkou radost. Denis se díval, jak Tomáš sváží a postrkuje vagónky a dělá z nich vlak. Vagónky. Vagónky, no. Hotovo, odfoukl si Tomáš. Byla to těžká práce a byl unavený. Děkuju ti, Tomáši, poděkoval Denis. A díval se, jak Tomáš odjíždí. Brzy byl Tomáš plný bublinek. Budu se lesknout, budu se třpitit, ten dnešní den budu jen svítit, radoval se. Denis se neradoval. Denis byl líný, nechtěl táhnout svůj vlak střešních tašek. Potom Denis uviděl Tomáše a dostal nápad. Znovu požádá Tomáše o pomoc. Pomoc, volal Denis usilně. Tomáš zpomalil. Tomáš, až v nose, ty. Do školy, stěžoval si Denis. Neboj, Denisi, ujistil ho Tomáš, já ti ukážu cestu. Denis se usmál, jeho trik vyšel. A tak Tomáš ukázal Denisovi, kudy se dostane na křižovatku. Škola leží o kousek dál na téhle trati, vysvětlil mu Tomáš. Denis se díval, jak Tomáš odjíždí. Chtěl, aby Tomáš otáhl jeho vagónky za něj. Potom dostal Denis další nápad. Znovu zahoukal a znovu. Tomáš ho uslyšel a dělal si starosti. Denis se díval, jak se Tomáš vrací. Jeho nový trik mu vyšel. Teď bude Denis dělat, že se pohouká. Pomoz mi, volal Denis. Přehřívám se. Budeš muset odvést ty vagónky za mě. Tomáš věděl, že má volno, ale přesto mu chtěl pomoct. Nic si z toho nedělej, ujistil ho Tomáš. Pošlu ti jinou mašinku na pomoc, až ji potkám na cestě do zátoky pod útesy. Denis se zlobil. Chtěl, aby jeho vagónky odvezl Tomáš. Denis se rozhodl, že tam vagónky nechá. Ať si je odveze jiná mašinka, řekl si. A uháněl pryč. Nevadilo mu, že má odvést tašky. Zapomněl na Tomáše. Hlavně chtěl být co nejdál od své práce. Či tam něco máš? Kola se mu točila rychleji a rychleji.